Také v Chomutově si mohou lidé koupit kvalitní a čerstvé suroviny od místních farmářů. Farmářské trhy se staly vyhledávaným fenoménem, který dokazuje, že mají spotřebitelé stále větší zájem o původní produkty z oblasti, ve které žijí. Zeleninu tady za ní nakupujeme, jako jsme tady s tím spokojení teda. My sice nejsme z Chomutova, z Varu, ale služebně si udělám často právě, když tedy jsou farmářské trhy. Na severu Čech již mají výrazy chvály prověřené zkušenosti s pořádáním tradičních městských trhů, které byly v minulosti samozřejmostí, také například v Jirkově, Kadani, Teplicích, Ústí nad Labem nebo v Mostě. Farmářské trhy jsou každých 14 dní, teď vlastně budou každých 14 dní až do začátku srpna a pak bude jeden týden přestávka a pak zase budou pokračovat každých 14 dní až do listopadu. No a letos jsou tady po šesté. Je tu kompletní sortiment, který na farmářské trhy patří, to znamená zelenina, uzeniny, máme tady koření, máme tady pečivo, jo, to, co prostě lidi nejčastěji na farmářský trhy chodí nakupovat. Co vlastně je tady letos poprvé, jsou vejce, jo, protože konečně už nosnice jsou a už začaly snášet, takže budou pravidelně, což vlastně každý 14 dní v Chomutově čerstvá vlastně domácí vajíčka. Pořadatelé navíc cítí, že mohou na otevřeném prostranství městských center nabídnout více než snadno dostupné potraviny a další zboží. Vymýšlí proto i doprovodné programy. Po velkém úspěchu, které mělo vlastně vaření, taková ta kuchařská show, kterou jsme tu měli před měsícem, tak ji zopakujeme vlastně na začátku, v polovině září, kdy zase budou nové recepty a bude spolu s tím vlastně vydána kuchařka severočeských farmářských trhů.